Ahoj Honzo, já tě zdravím. Dobré odpoledne, večer. ICT TV. Rozjasnění nad cloudovou oblohou je téma a za náma ty mraky opravdu jdou vidět v restauraci Aureola. Pojďme se pobavit o tématu cloudu jako takového a vzhledem ke společnosti NetApp, za kterou tady seš, jaké jsou teďka novinky? Něco už jste tady předestřeli. Řekni prosím tě, kam bude směřovat NetApp své kroky v oblasti cloudu v roce 2015? Já bych řekl, že NetApp vize a vůbec architektura je úzce svázaná nebo právě s cloudovou architekturou. My jsme přišli v říjnu tohoto roku s novými oznámeními, které se hodně týkají cloudu, a to téma cloudu rezonuje v NetAppu už dlouhou dobu. Ta oznámení se týkala hlavně našeho nového operačního systému, respektive nové verze našeho operačního systému Cluster Data ONTAP ve verzi 8.3, který přináší celou řadu nových vlastností i směrem právě ke cloudu, směrem k budování nějakých velkých architektur napříč různými lokalitami. Čili verze 8.3 přináší sebou možnost metroclusteru, čili umožňuje budovat disaster recovery infrastrukturu napříč více lokalitami právě ve verzi Cluster Data ONTAP. Součástí těch oznámení, která proběhla v říjnu letošního roku, je i spolupráce nebo prohloubení spolupráce s některými velkými poskytovateli cloudových služeb, jako je třeba Amazon Web Services nebo jako je Microsoft Azure a dalšími službami, které jsou spojeny právě s provozem v hybridním cloudu, to znamená v privátní datové infrastruktuře zákazníků, kombinováno se službami veřejného poskytovatele, jako je třeba například Microsoft nebo Amazon. Mm-hmm. Viděl jsem, že přidali jste zase nějakou část skládačky do toho vašeho NetApp v vozovkách Lega, to znamená, sestavujete stavebnici z nějakých klastrů, kostek, tak aby vaše portfolio v rámci cloudové infrastruktury bylo co nejpříjemnější pro ty jak poskytovatele služeb, tak pro ty zákazníky. Můžete nám říct něco o té společnosti, kterou jste akvírovali? Tak vlastně NetApp nedávno oznámil akvizici z technologie SteelStore, což je vlastně část nebo technologie, která vlastně byla vytvořena společností Riverbed, čili my jsme vlastně koupili tu část společnosti Riverbed, která se týkala SteelStoreu. SteelStore je nová technologie, která má umožnit našim zákazníkům velmi snadno zálohovat data právě v hybridním cloudu, to znamená využívat výhod toho cloudového prostředí a kombinace privátního prostředí s veřejným cloudovým prostředím a manažovat nebo spravovat zálohy napříč tímhle tím hybridním cloudem. Mm-hmm. Čili je to jakoby, jak správně říkáš, je to jakoby další kousek do té skládačky cloudové, kterou v NetAppu dáváme dohromady, a celá ta vlastně strategie se kolem toho hybridního cloudu a kolem vůbec možnosti dát našim zákazníkům svobodu z hlediska managementu dat a z hlediska přesunu dat mezi jejich privátní infrastrukturou a mezi cloudovým prostředím, čili vlastně akvizice SteelStore je dalším kouskem té skládačky, který velmi dobře zapadá do té NetApp cloudové strategie. Děkuji. Na konci roku jste se posunuli v rámci cloudu taky. Vidím tady, Starbucks propuje do cloudu své kávovary, zdravotní sektor, sledování zdravotního stavu v reálném čase, Biosense, příprava na předpověď počasí, město v oblacích, výstavba cloudu a ještě tady NASA vyvinula open source cloud computingovou. Já myslím, že tato infografika má za cíl vlastně ukázat, jak dneska široké je vůbec použití těch cloudových služeb a jak vlastně ty cloudové služby jsou všude kolem nás a kde se všude dají využívat. NetApp je klíčovým poskytovatelem storage infrastruktury právě pro velké poskytovatele cloudu z mnoha důvodů a jedním z těch základních důvodů je právě existence platformy Cluster Data ONTAP, která dává těm poskytovatelům celou řadu výhod. Především je to plně unified platforma, která jim umožňuje využívat NetApp jako blokovou, stejně tak jako souborovou storage, umožňuje jim
realizovat naprosto bezodstávkový provoz, manažovat životní cyklus technologie a to díky tomu, že vlastně architektura Cluster Data on Top je zase, se dá zase připodobnit k nějaké skládačce, kdy více systémů se dá propojit do jednoho velkého virtuálního storage systému a ty jednotlivé stavební kostky se dají bezodstávkově zaběhu vyměňovat, dají se mezi nimi migrovat data, dá se refreshovat nebo obnovovat ta technologická infrastruktura, to všechno dává zákazníkům obrovskou svobodu a proto si myslíme, že je NetApp jednou z primárních voleb pro velké poskytovatele cloudových služeb. Hovoříš tady o svobodě zákazníka v rámci cloudu. Vím, že na jedné z cloudových konferencí letošní roce jsem slyšel názory těch koncových klientů, že mají strach jít právě do toho cloudu, protože se uzavřou do jedné platformy jednoho brandu a v podstatě už potom bude velmi složité z toho vystoupit. Je ta svoboda tady v té vaší vlastně platformě a NetApp řešení jakoby volnější? Ta naše zkušenost ukazuje, že zákazníci dneska strašně dokáží ocenit tuhletu formu svobody, kterou jim NetApp poskytuje a myslím, že jsme v tomhletom ze všech předních storage dodavatelů nejdál, protože máme velmi úzká partnerství a velmi úzkou spolupráci s těmi největšími poskytovateli cloudových služeb. Slyšel jsem i celou řadu názorů, že NetApp jako společnost tím vlastně nějakým způsobem nabourává i svůj core business jako storage provider pro privátní datová centra, ale já si myslím, že opak je pravdou, protože naši zákazníci právě dokáží ocenit tu svobodu, kterou jim poskytujeme a to naopak a naopak se díky vůči NetAppu stávají potom loajálnějšími, protože my jsme jediný vendor, který podle mého názoru jim takovou svobodu je schopen poskytnout. Velmi, velmi zajímavá záležitost. Všechny tyhle ty možnosti jsou v podstatě opravdu čerstvé. Říkal si říjen, září, říjen. Kdy budete mít první případové studie, věci, které se tady aplikují v České republice a jak pracujete vlastně s českými partnery na tomhle tom, nebo budete pracovat v roce 2015 v tom řešení a s těma novýma službama, které poskytujete a tím vlastně řešením? Tak já bych řekl, že jaksi benefity platformy Data on Tap směrem k tomu cloudovému prostředí nejsou novinkou. To se pokusím tě opravit a uvést na pravou míru, protože Cluster Data on Tap už nějakou dobu na trhu je a ti velcí i menší cloud service provideri se ho volí právě pro ty jeho vlastnosti. Co je novinkou nebo co je takovou společnou nití, která se táhne napříč všemi našimi technologiemi, je vize vlastně nějakého data fabric řešení, které je napříč více cloudovými prostředěními a je to zase o té svobodě, o které jsem mluvil, takže co je nového, jsou vlastně oznámení nových partnerství, nové spolupráce a rozšíření spolupráce s existujícími cloud partnery, což samozřejmě jsou věci, které se začínají promítat i na českém trhu. Mluvil jsem třeba o spolupráci s Microsoftem. Microsoft Azure má i lokální providery, kteří poskytují službu na českém trhu. Jsme v kontaktu s celou řadou partnerů i lokálních cloudových poskytovatelů, kteří mohou využít těch výhod platformy Cluster Data on Top. Čili ta spolupráce si myslím, že se velice dobře rozvíjí na českém trhu, byť ta velká jména jako Amazon Web Services nebo Microsoft Azure možná zní třeba českým zákazníkům vzdáleně, tak není tomu tak, ty služby jsou vlastně k dispozici a dostupné dneska i pro lokální trhy. Ještě se ptám na věc, kterou jsem od tebe slyšel, že vlastně administrátoři mají NetApp rádi a NetApp technologie z jednoho důvodu, že jim vlastně poskytuje více volných víkendů v roce. Hovořil jsi o tom v té úrovni vlastně toho, že se ten bezpodstávkový systém v tom datovém centru je opravdu doveden do vozovkách dokonalosti, že není poskládán z nějakých překrývajících se aktualizací a updateů a odstávků v rámci té odstávky, ale že to je opravdu umožňuje prostě bezodstávkový systém. Tohle, co si říkáš, to byla vlastně zpětná vazba, kterou nám poskytl administrátor jednoho zákazníka. Nás to velmi potěšilo o těch volných víkendech, protože přesně o tom je Cluster Data on Tap. To znamená o tom, že usnadňuje zákazníkům přechod na nové verze technologie NetApp, umožňuje jim vlastně migrovat data mezi jednotlivými uzly v klástru a
usnadňuje jim jakékoliv technologické obměny, které realizují v rámci té infrastruktury. Čili zákazníci, kteří se spoléhají na cluster data on tap, už vlastně déle si nemusí lámat hlavu s nějakými víkendovými odstávkami, složitými migračními procesy, protože všechny tyhle ty záležitosti se dají dělat za běhu bez přerušení té služby. A znova říkám, že tohle je vlastně jeden z klíčových faktorů, proč NetApp je tak oblíbenou technologií u těch cloudových poskytovatelů. Protože oni si nemohou dovolit odstávku služby, oni, jejich zákazníci jsou zvyklí na 100% dostupnost jejich služby a k tomu jim pomáhá právě i ta storage technologie NetApp. Díky moc. Rád jsem tě viděl na konci roku 2014. Možná by si mohl našim divákům říct něco hezkého, popřát do nového roku. Já určitě všem přeju krásný a úspěšný rok 2015. Hlavně všem přeju hodně zdraví, pracovních i mimo pracovních úspěchů a doufám, že se někdy tady potkáme zase v příštím roce. Děkuji. Hezké svátky tobě. Tobě taky. Díky.